Hostem dnešního EU Junior Cupu v Polné u Jihlavy je Standa Tecel, útočník Vysočiny Jihlava, skoro prvoligový, kluci už tady přejí pochopitelně všichni postup do první ligy, tak já se teď budu ptát na tu otázku toho postupu, chybí vám 3 zápasy, už vlastně možná zítra může být rozhodnuto, když si teď povídáme, jaká je nálada v týmu, jak moc se těšíte na ten případný postup? Tak nálada je teď momentálně bojovná, ještě není žádná euforie, že by si někdo myslel, že to máme v kapse, to vůbec ne, ale zítra můžeme udělat ten nejtěžší krok a já doufám, že to zvládneme v Brně. Až vlastně ty už si prvoligový trávník zkusil, když jsi byl na hostování, že jo, v Pražské Slávii, jak to v Jihlavě bude vypadat s fotbalem? Bude chodit víc lidí a těší se to město na ligu, protože není to tak dávno, co Jihlava v první lize hrála, to ty jsi byl, myslím, ještě v dorosteneckém věku, ale jak to vypadá ve městě jako takovém? Tak já myslím, že městu by ta první liga slušela, že lidi by chodili, už teďkon tam chodí docela slušný náštěvy, ale samozřejmě, že když by přijela Sparta, Boleslav, Liberec, Jablonec, tak by ty náštěvy, tak by si myslím, že by chodilo hodně lidí. Pak možná by se dostavila další tribuna, takže město by tu ligu chtělo, stejně jako my hráči, a já doufám, že ty lidi by na tu tribunu přišli. A my se od toho velkého fotbalu dostaneme teďka k tomu malému, vlastně kvůli kterému tady v Polné u Jihlavy jsme. Tohle je turnaj 10letých kluků EU Junior Cup. Ty jsi vyzradil, že ho nevidíš poprvé, protože je to 2 roky, co jsi byl ve Starém Městě na velkém finále. Proč? Měl jsem tam vlastně švagra malýho, hrál mi tam 10letý švagr, takže od přítelkyně brácha, takže šel jsem se podívat, jak mu to jde. Dokážeš to porovnat, vzpomínáš si na to, protože utekly 2 roky, tohle sice není velké finále, je to základní kolo, regionální kolo, ale Junior Cup, my si vždycky jako organizátoři říkáme, každý rok musíme být o něco lepší, je ten rozdíl vidět? No určitě, tak i teď vlastně na tom regionálním kole už tady je spoustu činností mimo fotbal, kde ty malí děti třeba, že jo, co přijdou rodiny s dětma, tak můžou děti tady vypustit a sebrat je vlastně až když půjdou domů, takže tady je spoustu věcí, které se tady dá dělat. A když to vezmeme na ten vyloženě mládežnický fotbal, dětský fotbal, co pro ty kluky podle tebe je v tomhletom věku 10-11 let nejdůležitější, na co by se měli zaměřit v přípravě, co dělat, jak často trénovat? Tak nejdůležitější je, aby to kluky bavilo, že jo, o tom to je, potom prostě je to o tom, aby neseděli u počítače a opravdu šli radši na to hřiště a zahráli si s klukama ten fotbal někde venku, než na počítači, no. A jak tobě pomáhali rodiče v tomhletom věku, třeba s fotbalem? No, tak já jsem měl tu podporu rodiny velkou, já vlastně dojížděl jsem do Jihlavy od nějakých 12 let, kdy mě každodenně vozili, že jo, vozili mě na trénink, z tréninku, někdy ráno do školy, takže prostě já jsem tu podporu měl obrovskou a doufám, že teďkon se mi podaří nějak to těm rodičům splatit, no. Tak to my ti pochopitelně přejeme, protože ať už Jihlava bude v první lize a my všichni věříme, že bude, přejme jí ten postup, tak možná, že v tvé fotbalové kariéře to asi nebude poslední štace. Máš nějakou vysněnou zemi, ligu, klub, kam až by si se chtěl dostat? Tak samozřejmě takový sen je anglická liga, ale teďkon to říkat nahlas je takový troufalý, takže doufám, že jednou se to splní, ale uvidíme. Minimálně máš stejnou agenturu jako Tomáš Rosický, takže Arsenal. To by nebylo špatný. Tak, ale vážně, 8. 9. září letošního roku je velké finále. Vy budete ligoví, to znamená, bude reprezentační přestávka, tím pádem my to tak máme načasované, to velké finále, aby na nás měl náš vlastně patron rodinného fotbálku Petr Čech čas. Měl by si zájem, chuť, a když budeš mít možnost, pojedeš se podívat na malý kluky, třeba Vysočiny Jihlava, když dneska postoupí do Otrokovic? Určitě, tak dojel bych se podívat rád na kluky, hlavně na ty naše z Vysočiny, jak by tam obstály v té konkurenci. Tak budeme se těšit a díky. Dobře, já taky.